Dámy a pánové, naším dalším hostem je Gustav Horvát. Pan Gustav Horvát, aneb otec Antonio, ano, říkám to správně? Ano, správně. Šaman. Ano. Šaman znamená co ve vašem případě? Šaman je člověk i duch, který sundává kletby. Kletby. Ano, anebo očarování. Očarování. Ano. Pardon. To znamená, pokud nejsem zakletej nebo očarovaný, tak nemám celkem s váma. Ale jo. Chcete věštit? To taky ovládám. Věštit, z karet. Věštit, z karet. Aha, ano. Jo, takhle. No ne, ale že jste říkal kletby, čili ale... To je už vyšší profese. To je vyšší? Ano, to je to duchovno. A vy to poznáte, když je někdo zakletej? Ano. Má to v tváři člověk. Charisma. Aura. A jak to vypadá se mnou teda? Jsem v pořádku. Díky. Se mi ulevil. To se mi ulevilo. Jak jste se k tomu dostal, prosím vás, pane? Je to dar od 7 let. Dobře, ale jste jednoho dne ráno vstal, bylo vám 7 a tak jste Ne, to není tak jednoduchý. Já jsem napsal o tom 2 knihy. Příběhy mága i šamana, kde popisuju tyhle ty bytosti, které jsou se mnou. Jsou to pozitivní, dobrý bytosti. Máte takový ostrý pohled při tom docela. Ale to ne, to se zdá. Myslíte? Máte, určitě. No. Ale nezlobím se na vás. Ne, já na vás taky dám takový ostrý pohled. To není tím, to, podívejte se, vy jste mi neublížil, nemám důvod, proč se na vás zlobit. Ne, ne, to doufám. Ale pohled vyzařuje určitá energie z člověka. Ano, ano. To není přísnost. Ne, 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 ale vy jste trošku cirkulárka úplně taková. Co to znamená jako, cirkulárka? Ostrá pila taková. Ne, ne, to zdání klame. Jo? Jo. Máte i takový rysy ostrý, jako... Ne, ne, podívejte se. No jo, jo, já to vidím, jo. Ale dobře, tak v 7 jste začal, jste to zjistil nějak? Jak jste to zjistil? Já to popisuju ve svý knize. Tak nevím, chcete, jak si přečet tu knížku, protože jste líný, já vám ji daruju, já mám sebou. Ne, tak to jste hodnej. Dobře, a pracujete s nějakýma pomůckama jako šaman, to znamená... Mám. Pomoci. Máte tady něco? Když jste přišel s ruksakem, tak mě napadlo, že tam možná máte něco. Můžu vám něco ukázat. No to já budu rád. A pardon, a ten klobouk, ale k šamanovi mě to tak nepasuje. Podívejte se, já vám to řeknu takhle, jo. My cigáni, ano. My máme... Neměl byste říkat Romové správně? Ne, ne, gypsy znamená cigán ve světě, ano. Ano. To je jenom ve východní Evropě, oni jako mají komplexy méně cennosti, protože on je černej a stydí si za to a chce být Rom. On je cigán, ano. Jo. A tímhle tím lidem... Je to na vaší zodpovědnosti, no, určitě, říkám. No určitě, proč ne? Tak já jsem cigán, ale jste já jsem cigán. To víte, že na moji zodpovědnost. No. Beru to na sebe. Jo, to jsou vykládací cigánský karty, ano. To mi potom vyložíte. Uvidíme, jestli budu mít čas. No. Čili já mám napsat, kdy padne vláda? No, chcete to vědět? Tak, a ještě s tím kloboukem se mě to nevysvětlil. Ten mě přijde jako takový americký stecný spíš. Podívejte se, já vám něco řeknu. I v Americe jsou cigánský kovbojové. Jo, já si zase sednu, poslouchejte. To já jsem si všiml. Aby i lidi na nás viděli. Ano, ne, správně. No. Aby jsme nemysleli sami na sebe. Ne, správně. Takže my máme určitý folklor. My cigáni, ne Romové, jo? Ne, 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 to jsem pochopil, že dneska neřeknu už Rom až do večera. Ale můžete, klidně, mě to nevadí. No, aby jsme se dostali k jádru věci. A člověk, který nemá dar šamana, ať si vezme jakýkoliv roucho, nemá možnost se dostat přes časový horizont. To jsou dimenze. Jo, takhle... Ty duchové, kteří jsou na onen světě, anebo spjaty s námi. No. To je pod tou kletbou nebo pod věžbou. Nerespektujou toho člověka. Ať si vezme cokoliv. To je jedno. A vy zase naopak, když si vezmete třeba ten klobouk, tak... Já mám výsledky, pane Kraus. Ne, ale... Ne, já mluvím o výsledcích. Ne, to já nespochybnuju. Ale já jsem tam na ten klobouk. No, to je styl, mně se to takhle líbí. Jo, styl. Já právě... No. Jsme se k tomu pracně teda dostali. Tak, a aby jsme se dostali k jádru věci, jo? Když sledujeme televizi, dokumenty. No. Tak ten šaman je v Brazílii, zlý šaman,
ovládá vůdu, vyvolává duchy. Ano. On musí být převlečený, ano, ale já cigánský šaman nemusím být, protože mám dar pomáhat lidem a ne ubližovat. Vy neděláte černou magii. Ne, vůbec, magii, to je, jsem proti tomu. A jsem vytvořil osmičku cigánskou, to není kabala, protože kabala vychází z židovské magii a to jsou dvě pyramidy, které jsou spojeny. To je ta Davidová hvězda. Já jsem vytvořil... Začínám být malinko utahanej z toho, protože... To nevadí, ale ptáte si, tak vám to povídám. Je to náročný. Není. Je. Jo? No, na mě je to náročný. Ale to není na to, abyste to pochopil. Aha! Tady mám karty, jo? Cigánské karty, s kterými věštím. No a tak s těma věštíte jako o budoucnost. Ne? Ano, přesně tak, přesně tak. No. Dobře, tak to je takovej tradiční obor, ano. To jsou normální karty, ne? Nejsou normální. Ne. To jsou vykládací cigánské karty. Jo, to jsou vykládací cigánské karty, přesně. Ano. Je, to mi potom vyložíte. Uvidím, jestli budu mít čas. No ne, ale já poslouchám doopravdy. Dobře. A tady je kivadlo, jo? To je kivadlo. Ano, to je kivadlo. A jsem rád, že jsem si udělal čas na náš pořad. Podívejte se, kdyby mě pozvala jiná televize, tak určitě nejdu. Jste hodnej. Ale moc hodnej ne, jenom hodnej. Jenom hodnej. Dobrý, a teďko, tohle kivadlo. Ano, kivadlo. Znáte trošku kivadlo? Jo, malinko. Tak, takhle se ptám. Ano, ne, ano. Ano, ne. A vy třeba děláte na kivadlo nebo to věžby jako jenom na lidi, nebo i na události, nebo... Jak se mi chce. A s vámi je teda pěkný popovídání. Jako. A když třeba někdo za váma přijde a řekne, že by chtěl kivadlo, vy řeknete, teď se mi nechce. No ano, musí mít určitou pokoru. Protože nás cigány v Evropě i ve světě ponižují lidi. Jo, oni nás mají za zločince, za zloděje. A že jsme tý zlí. Jo? Jo, jo. A proto jsem přišel do vašeho pořadu, protože vy jste nám dal možnost. Ne, ne Romům, cigánům. Cigánům. Rozumíte? No, abych z toho pak ještě neměl nějakou zábavu. Já to vezmu na triko, jo? A no. Teď ještě mám plakáty, jo, pro vás. Tu, jo. O ty osmičce, jo? No tu osmičku, tam já jsem se zadrhnul malinko. No, přesně tak. Teď trošku jsem vám pomohl, jo? Osmička. Ano. To je to, jak jste říkal, že jste vytvořil. Ano, přesně tak. A dělám taky rodní listy, jestli vás to zajímá. Co děláte? Rodní listy. Rodní listy? Ano. Prosím. Vy děláte rodní listy, ano. Bez ohledu na to, jak se někdo narodí, nebo? Takhle, on se někdo narodí ve znamení štíra, jo? Jo, tak vy mu ho uděláte potom, ten rodný list. Ne, on se narodil pod nešťastnou hvězdou. Jo, takhle. Já mu udělám ještě jednou rituál, vystavím mu rodní list, řekněme ve znamení lva, a dám mu jinou hodinu, je, duchovní. Já jsem v bejku. Vy bejku. Vy jste v pohodě. Já jsem v bejku. Ano? A co jsou blbý znamení teda? Štír, jo, nebo co? Štír není blbý, jo. Se bojím zeptat tady teda. Takhle, každý znamení má do sebe dobré věci i špatné věci. I špatné. A vy poznáte, kdy to je v tom znamení blbý, takže vy to z něj sejmete a vyrobíte mu novej rodnej list. Ano, ano. A on ten rodnej list, to si může dát doma do stolu, ale to je všecko. Může si jméno změnit, já mu dám jméno. No ale to platí jenom mezi váma a jím, jako. No ano, ale může si to oficiálně požádat. No, no to může. Matrice, jo? Jo. No a teď k té osmice, jak jsme říkali, jo? Jo. No, tak toho máme tady dost. Že jsem se... Ona se nám ztratila, podívejte. To vypadá, že je prokletá. Ano, je. A tohleto je, to jsou lidi, jak mě vidí v duchovním sféře, jo? Já tomu nerozumím.
jak vás vidějí lidi v duchovní sféře? Takhle, když mi někdo zavolá telefonem, ano, no. A já jsem, řekněme, ve Švédském království nebo v Šturově, ano. Vy jste buď ve Švédsku nebo ve Šturově. Ano, anebo v Praze. Anebo v Praze. No teď jsem v Praze. A teď, on mi zavolá a cítí moji energii, jo? No. A ta energie ho léčí. A tohle to já musím ukázat. A tohle to, ano? Tohle je ten telefon. Ano, ano, ale reklamu nechci. No to já nevím, to nějak vyřešíme potom, ale... Dobře, vidíte, objevil jsem osmičku. Tak jste ji našel. Už není prokletá. Byla prokletá. Byla, ano. Cigáni byli prokleti, to je ta osmička. No ale tak to je taková osmička, mně přijde hodně podobná normální osmičce. Ona je normální a nenormální. Jo? Jste říkal, že jste vytvořil osmičku? No ano. Ona funguje. Tady je žlutá. No, takže vám to vysvětlím, jo? Já by mi to dát jako odměnu. Ne, odměnu si nezasloužíte ještě. No tak. Já jsem se unáhlil. Proti řečíte mi, jak chcete odměnu. Odměna vás čeká. Ano, ne, já jsem se unáhlil. No to nevadí. Asi až když pochopím osmičku. Dobře, tak... ale nezvykejte si na to, jo? Dobře, dobře. Dobře, takže. Se těším domů dneska. To je pohodně. V cigánštině, ano? Ano. To znamená, Chatarávry a velokam, kde já... vychází slunce. Pardon, jak jste začal? Chatarávry a velokam. Aha, jo. Kde vychází slunce. Katar tý ležal, zapadne slunce, to je první kruh. Ejí leský rík, to je jih, sever, čáčeský rík. A teď čtyři elementy. Opájí je voda. Opájí je voda, jako opájí. Jak? Jak? To je oheň, ano. Jak je oheň? Zem, puv, tady balval. Mm. To jsou čtyři a čtyři elementy, jo? Ano, osm elementů, čili jsme na té osmičce. Ano, tohle to je cigánský symbol, ano. Ano. A proč osmička? Osmička je nekonečné číslo a my se rodíme, ano. Tělo umírá. Jizinko, nedrážete se tady šamana. Jako proč? Ať mi dráží, mě to dělá dobře. Rád odpovídám. No, některý dotaz může jako vyvolat. Paní to zajímá. Ano, paní to zajímá a... A vás taky myslím. Taky. A tam si můžete ještě napsat. Den, měsíci, jo, a hodinu. Kdy jako padne? Ano, ano. Čili já mám napsat, kdy padne vláda? Ano, proč? Chcete to vědět? Tak se pojďme domluvit, jako. Jiřínko, kdy chcete, aby skončila teda? Máte nějaký návrhy? Jo, bude to na mě, jo. Padne, jo? Tak jdeme na to, jo. Jo. Nepadne, ukazuje, ne. Tak já se tady blbnu s měsícem, ale... Nepadne, ne. Vidíte, že ne. A máme čarovat, co vy na to? Budeme spolupachatele? Ne, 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 ne. Mám to sám vzít na sebe? Ne, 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 ne. Tak víte co? To by byla nezvaně Horvátová vláda. Ne Horvátová, já nechci do vlády. Víte co, ať padne. Ne, ne, to ať děle. Padne. Ne, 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 ne. Ale když uděláme, že nepadne... Ano. No tak ale to znamená... Ale my se jim nemusíme vtírat. My říkáme pravdu. Dobrou a špatnou. Ale ona nepadne jako nikdy teda nebo co? Ale jo. Jo. Ale napište si dátum, kdy to chcete. No já jsem dal. Říjen, listopad, prosinec. Ty jo. Karty by byly lepší, bych nemusel psát, jak byl bejn. Tak, najedem. Si k tomu ani nestoupnete, jo. No tak. Aby mě viděli diváci, no, nebudu zádu. To si zvyk na televizi, že jo? Tak. Tady ukazuje tenhle ten měsíc. Listopad. Ano. A ty tam napíšte dátum. Od... No 17. tam dáme. No, dejte tam 17. a 25. Dejte to tam. A co teď děláte? Teď momentálně. No. Teď si hraju s kývadlem. 17. vychází. Představte si to. Udělejte tam takový kolečko. 17. jo? Čili máme to z krku. No ano. 17. padá vláda. Ano. Děkuju vám moc krát. Gustav Horvát! Ještě něco chcete. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. A těším se s vámi po létě na shledanou. Tentokrát už ne v divadle Ponec, ale v divadle Archa. A pokud se budete přes léto na září těšit, bude to moc prima.